Nazdárek, dneska tady mám takový trošku netradiční video. Jsem v práci, nebude to tady o kartách, ale o trolejbuse. Máme tady v Plzni takovou raritku už dneska, přestože dneska mi byl přidělený nejmodernější trolejbus Škoda 27TR. Starý asi 2 roky, kloubák. Tak se podívejte, jak tady v Plzni. Asi jsme poslední dopravní podnik v republice, kde se kromě už je možnost tedy koupit si jízdenku přes tady ten terminál, pokud máte kartu bezkontaktní. Ale u nás v Plzni stále používáme tady ty štípací strojky. Pokud si zakoupíte klasickou normální jednorázovou jízdenku. Já si myslím, že tady v Plzni je to poslední dopravní podnik a vidíte, je to ve všech vozidlech i v těch nejmodernějších. Mně se to strašně líbí, že i nadále to tady zůstalo a možná by vás zajímalo, co je uvnitř toho strojku, tak se na to společně podíváme. Takhle se to dá otevřít. Tady je taková... Tady jsou takovýhle špaličky. No a v průběhu dne se to minimálně teda jednou mění. Podle takový kódovací tabulky to vám za chvilku ukážu, já to jenom zavřu. Tak, drží to. Takhle vypadá ta kódovací tabulka, takže pokud by třeba někoho napadlo, že si štípne jeden lístek a podle čísla vozu tam bude ten kód pořád stejný a bude jezdit na jednu jízdenku, tak bohužel to tak není, protože řidiči to v průběhu dne mění, nebo mělo by se to měnit, samozřejmě někdo na to prdí, ale to už je potom každý věc. Tak jo, tak to bylo jenom takový pro zajímavost, že tady to stále používáme. No, já mám teďka hnal 9 minut pauzu a jdu zase jezdit, tak brzo u dalšího videa karetního zase už snad. Čau, čau.